Akce! Víno, svíčky, kytky, žehlící Martin, co se děje? Zlato, nějak mě překvapuje, že jsi to vůbec připravil. Co ti jde? A co by mi jako mělo jít? To se nemůžu starat o svého milovaného přítele? No nevím, přijde mi nějaký divný, krajně podezřelý, když se chováš jako přítel a nepřítel, že tady děláš tohleto. A jako o co ti jde? Mně jde o to, že tohleto všechno, svíčky, víno, tohle je krásné. Já nic to nezaplatím! Ježišmarja! Já jsem se s tímhletím dělal a teď budeš žát zle. Koupil jsem ti půlku vína za polovinu ceny, protože je polovina vypitý. Už mi to nějaký bezdomovec prostě poradil, ať to koupím za... Proč ti říkám, že nemáš kupovat víno v Lidlu, mám po něm sračku! Ježiši, a jako to tak soráč, no tak mi to vypadlo, taky asi mám hlavu jako nějaký almanach v pražský knihovně. Kdyby ses mi radši věnoval mě zamilovanýmu Páťovi do Já tebe! se tě miluju! Nemiluješ mě! Miluješ jenom sebe, hry a party! Nazdar, jdu spolu, Ah!